Dobrý den, přátelé! Kvapem se blíží konec dubna, protože ten je už v neděli. Ovšem dnes je teprve 27., což znamená, že čarodějnice se budou pálit až v neděli. Ovšem dnes budeme oslavovat spolu s těmi, kteří nosí jméno Jaroslav. Tak se u tohoto jména na chvíli zastavíme. Jaroslav je oblíbeným českým jménem. Hodí se pro každého muže, dle významu svému nositeli přináší sílu, slávu, ale také jarní bujarost a energii. Mužské křesní jméno Jaroslav se vyskytuje i v ženské podobě jako Jaroslava. Jaroslav a také jeho ženský protišek Jaroslava je slovanského původu. Toto jméno se vyvinulo ze slovanského slova jary s významem bujarý, prudký nebo silný. Druhá část jména slav má význam slavný a nebo významný. Jméno se tak překládá jako ten, kdo je slavný svou silou, slavný bujarostí a podobně. Ze stejného základu jary se vyvinulo i označení pro roční období. Jméno Jaroslav se tak v pozdějších výkladech překládá jako ten, kdo slaví Jaro, anebo Jaro oslavující. Tomu se není co divit, vždyť Jaro nedávno začalo. V České republice je celkem 172 785 Jaroslavů, tudíž je toto jméno u nás na desátém místě, takže ji má každý 59. obyvatel naší země. No a 27. dubna slaví své jmeniny spolu s Jaroslavy i ten, kdo se jmenuje Aristid, což je jen tak mimochodem řecké jméno. A ještě tu mám ku dnešku další významné dny, respektive tak, jak jsou vyhlášeny. Světový den grafiky, Světový den združených měst a Mezinárodní den smutku. Když se to tak vezme kolem a kolem, tenhle mezinárodní den je dnes víc než aktuální. A teď pojďme na skok do historie. Roku 1452 byl zemským správcem Českého království zvolen Jiří Spoděvrat. Roku 1849 v Praze přibyl pátý městský obvod, židovské město Josefov. V roce 1855 byl Karel Havlíček Borovský propuštěn z Brixenu, kam byl nuceně deportován 22. prosince 1851. V roce 1919 Československá armáda zaútočila proti bolševické Maďarské republice Rad. V roku 1939 byla v Praze jmenována nová protektorátní vláda v čele s generálem Eliášem. A v roce 1940, na základě příkazu Heinricha Himmlera, byl oficiálně založen tábor Auschwitz I, tedy Osvětím. Pojďme dál. Od 27. dubna 1945 je Brno opět svobodné. Zasoužila se o to vojska druhého ukrajinského frontu. Stálo to životy 17 000 ruských a 15 000 rumunských vojáků. No a nakonec jsem si nechal rok 1978. To byl založen výbor na obranu nespravedlivě stíhaných. Krátká procházka historií skončila, a protože na rozdíl od pondělka tu nemám žádnou pranostiku, tak jen přidám teploty, které v Klementinu v průběhu minulých let naměřili 27. dubna. A na nejvyšší teplotu se podíváme na konec 18. století do roku 1800, kdy teplota vystoupala na letních 27,9 stupně Celzia, zatímco v dalším, tedy 19. století, v roce 1888 bylo nejchladněji, to teploty ukázaly minus 1,1 stupně Celzia. Tím jsme se ocitli na konci úvodu dnešního monitoru a ten může směle vyrazit do vod mediálního prostoru. Nejprve použijeme portál Vzgliad Francouští Francouzští žoldáci zastřelili tři ruské zajatce. Francie se musí zodpovídat za zastřelení ruských válečných zajatců. Francouzští žoldnéři, kteří byli součástí pluku Azov, zastřelili ruské válečné zajatce. Své činy zdůvodňovali likvidací bolševiků a komunistů. Západní tisk zároveň začal rehabilitovat nacistickou minulost Azova a oslavovat jej, ačkoliv dříve se i Spojené státy snažili podporu pluku popřít. Jak by mělo Rusko na takové události reagovat? Rusko zahájilo vyšetřování zločinů spáchaných francouzskými žoldáky na ruských válečných zajacích, informoval o tom oficiální kanál vyšetřovacího výboru Telegram. Uvádí se, že Evropané se účastnili bojů na Ukrajině v řadách pluku Azov, v Rusku zakázaného a uznaného za teroristickou organizaci, a 92. brigády ukrajinských ozbrojených sil. Zároveň jeden z cizinců zveřejnil fotografie poprav, při níž byli vojáci zastřeleni z bezprostřední blízkosti. Z popravčích se pravděpodobně vyklubali dva neonacističtí žoldáci, Guillaume Andreoni a Alain Winnerou. Oba se otevřeně přiznali k tomu, že jsou obdivovateli Hitlera a divize SS Karel Veliký. To uvedl list Rasíská gazeta. Ukrajinští v uvozovkách obránci se nedávno vrátili domů do Francie, kde měli také problémy se zákonem. Vojáci byli zadrženi a nyní jim hrozí 15 měsíců vězení. Jedinou stížnost, kterou úřady na vojáky mají, je nelegální dovoz zbraní. Mezitím se Alan Winero sám přiznal k tomu, co udělal, když zveřejnil fotografie popravených vězňů. Jsem stále naživu, a rád se podělím o své zkušenosti s likvidací bolševiků a komunistů v naší krásné Evropě. To napsal na svém kanálu Telegram. Zároveň v západních médiích pokračují pokusy o vybělení pověsti azovských bojovníků, což se týká i mainstreamového tisku. Například denník Washington Post používá při popisu jednotky přívlastky význačná a špičková. Ukrajinské velení je označilo za hrdiny naší doby, zdůrazňují noviny. List rovněž zdůrazňuje, že ultranacionalistická ideologie plukuje údajně minulostí. Poznamenává se, že rekruti se dobrovolně hlásí do formace nikoli kvůli svým pravicovým názorům, ale pouze proto, že bojovníci Azova dokázali prokázat vynikající bojové schopnosti. Úřadující velitel pluku major Bohdan Krotěvič prohlásil, že jednotka se vzdala politických ambicí a důkladně vyšetřuje všechny případy extremismu. V materiálu je rovněž citován názor Majka Kolborna, autora knihy o hnutí Azov. Podle jeho názoru se organizace přeorientovává od ideologie k vojenské efektivitě. Článek vlastně jednoznačně dochází k závěru, že Azov se přerodil ve zcela novou formaci, takže nacistické kořeny organizace už údajně nehrají roli. Na druhou stranu tentýž Krtěvič šel v rozhovoru ještě dál a navrhl, aby se při obsazování malých ruských měst používala taktika severokavkazských bojovníků. Na otázku o nadcházející ofenzivě Krotevič odkázal na první čečenskou válku, kdy čečenské síly přijaly strategii obsazování malých ruských měst cílem využít je jako páku k opětovnému dobití území ovládaných Ruskem. Naznačil, že Ukrajina by mohla udělat totéž. Jak v této souvislosti připomíná komersant 9. ledna 1996, vstoupily čečenské síly do města Kizlyar v Dagestánu a vzali více než 3000 rukojmých a požadovali stažení ruských z Čečenska a zastavení vojenských operací. V červnu 1995 skupina bojovníků pod vedením Šamila Basájeva po šest dní držela nemocnici v Budenovsku ve Stavropolském kraji a požadovala ukončení bojů v Čečensku a jednání s vládou Džochara Dudájeva. Azov však není jedinou strukturou inspirovanou teroristy z 90. let. V březnu například několik skupin ukrajinských bojovníků zautočilo na Brianskou oblast. Jejich výpad byl ruským prezidentem kvalifikován jako teroristický čin. Teroristé se představili jako ruský dobrovolnický sbor, který úzce spolupracuje s AFU a místní spravodajskou službou. Zároveň se akce organizace podobaly teroristickým výpadům, to znamená, že na Brianskou oblast zaútočili po Basájevovsku. Nevidím žádný rozdíl mezi Basájevem, Zelenským a jeho družinou společné je jim využívání vlastních i cizích civilistů k teroristickým účelům a brutální zacházení se zajatci. Pro spojené státy a NATO jsou jak Basájev, tak Azov prostě torpéda proti Rusku. Měli by si však uvědomit, že po prvním čečenském tažení následovalo druhé, řekl listu vzhled Konstantin Dolgov, člen Rady federace, a bývalý zástupce velvyslance Ruska při OSN. Totež lze říci o taktice prezentované na stránkách deníku Washington Post. Ukrajinské formace již brali města v Donbasu jako rukojmí a to ještě předtím, než se Doněcká lidová republika stala součástí Ruska. Bránili civilistům v odchodu z měst, ostřelovali je. Takže bychom na jedné straně neměli podceňovat jejich plány a na druhé straně využít našich zkušeností s řešením těchto úkolů a boje proti teroru, dodal senátor. Pokud jde o válečné zločince, kteří stříleli zajatce, ano, ve Francii právě probíhá soud, ale já nevěřím ve francouzskou spravedlnost. Předpokládám, že v blízké budoucnosti si stejně jako mnozí další žoldáci najdou cestu zpět na frontu. A pak je naše zpravodajské služby musí chytit a předat vyšetřování. Jejich jména by měla zaznít před budoucím mezinárodním tribunálem v nových regionech Ruska, dodal Dolgov. Souběžně s tím musí Moskva samozřejmě využívat standardní mezinárodní mechanismy, aby zločince postavila před soud. Formální náležitosti musí být dodržovány. Pochybuji, že nám Paříž tyto vrahy vydá, ale musíme předložit důkazní základnu o těchto bojovnících a ukázat i světu, dodal senátor. Skutečnost, že se páchají takové zločiny, mě přestává udivovat. Mezinárodní teroristé se už ničeho nebojí a vedou otevřenou válku proti Rusku a Rusům. A podporují to političtí vůdci západních zemí, kteří prohlašují, že je třeba porazit Rusko na bitevním poli řekl Aleksandr Malkevič, člen ruské veřejné komory. Na jedné straně vidíme střílení zajaců, na druhé straně západní média píší, že na Ukrajině není žádný nacismus. Historii Azova prostě přepisují tak, jak chtějí a tím smívají krvavé skvrny z obrazu ukrajinských úřadů. Jsou ochotni před vším zavírat oči. Samozřejmě, že nyní by po takové mediální publikaci mělo reagovat i Rusko a požádat Francii o vydání zločinců. Jsem si však jist, že Paříž nám nikoho nevydá. A navíc z toho místní tisk pravděpodobně udělá velkou kauzu, což umožní Emmanuelu Macronovi zlepšit si na pozadí protestu rating. Proto jsem hluboce přesvědčen, jediným východiskem pro nás je likvidace zločinců a nacistických pohunků v zóně speciální vojenské operace. Pokud je z nějakého důvodu nemůžeme postavit před soud, pak by tento problém měla vyřešit armáda a speciální služby potrestáním katů, uzavřel Malkevič. Francie zároveň pečlivě tají ztráty mezi svými občany, kteří bojují na straně Ukrajiny. Oficiálně francouzské ministerstvo zahraničí nedoporučuje svým občanům, aby byli na Ukrajině v jakémkoliv postavení. Na druhou stranu existenci minimálně jedné žoldnéřské jednotky netají a když do tisku pronikne informace o dalším zabitém bojovníkovi, je označován za dobrovolníka a humanitárního pracovníka. Do dubna Francie oficiálně přiznala smrt pouze osmi svých občanů. Například jeden, Kevin David, David, byl zabit u Artemivska, což je Bachmut, a v jiném případě ministerstvo zahraničí oznámilo, že zemřel v uvozovkách jeden T. Takto se objevuje v tisku jméno, příjmení a některé okolnosti smrti. Další oběti se staly známými až díky tomu, že jeho příbuzní začali prostřednictvím internetu vybírat dary na repatriaci těla a na pohřeb. Další oběť, 22-letý Andreas Galoci, byl navzdory svému věku profesionálním vojákem. Byl zabit u Svatova, ale již dříve se vyznamenal tím, že zničil ruský tank v bitvě u Kupianska a dokonce za to dostal vyznamenání. V tomto ohledu je Francie především povinna oficiálně reagovat na prohlášení ruské strany. Paříž musí jasně formulovat svůj postoj a zhodnotit jednání svých občanů ve vztahu k ruským válečným zajacům. Pokud taková reakce nebude následovat, znamená to, že Rusko má právo prohlásit Francii za zemi, která kryje válečné zločince, říká kievský politolog Oleksij Načájev. Za druhé by francouzské orgány činné v trestním řízení měly stejně jasně odpovědět na otázku, zda hodlají tento zločin vyšetřit, Protože obviňovat žoldáky z pašování zbraní na pozadí střílení zajatců vypadá směšně. A za třetí, francouzské velvyslanectví v Rusku by také udělalo dobře, kdyby na tyto otázky odpověděl. Kromě toho, pokud hovoříme o zapojení zločinců do operací Azov, pak by se glorifikace této organizace na stránkách Washington Post spolu s plány na brání malých měst jako rukojmí měla dočkat i oficiálního odsouzení jak ze strany zemí NATO obecně, tak zejména ze strany Washingtonu. Vzpomínám si, že americký kongres se kdysi pokusil od podpory Azovu distancovat. Nyní má však Amerika zřejmě zájem na podpoře neonacistů. Slušnější spojence už najít nemohou, uzavřel Nečájev. Druhý dnešní příspěvek je od doktora Ivana Davida, který svůj komentář uveřejnil na Facebooku. Co mají společného ukrajinská mouka a indonéské dřevo? Skandál s dovozem ukrajinského obilí plného jedů názorně ukazuje, jak funguje EU a jaké dopady na výrobce i spotřebitele má liberalizace zahraničního obchodu nikoli podle potřeb spotřebitelů, ale podle zájmu nadnárodních korporací. Podobných průšvihů s otevřením trhu dovozcům už eurokraté napáchali spoustu. V případě ukrajinského obilí je situace výjimečná jen v tom, že důsledky byly odhaleny rychleji než jindy, netrvalo to ani příslovečný rok a den. O dalších podobně zdařilých opatřeních Evropský parlament a rada ministrů dále jedná, jako by aféra s dovozí jedovatých zemědělských produktů neplnila přední stránky i mainstreamového tisku. Ostuda s toxickými ukrajinskými potravinami není náhodné selhání jednotlivce nebo jen tak nějaká chyba, vznikla snahou o rychlost při pomoci jedné ze stran válečného konfliktu. Na příkladu tzv. odlesňovacího nařízení, o němž jsme na plénu Evropského parlamentu hlasovali ve středu 19.4. tohoto roku, se pokusím názorně předvést, že jde o zvrhlý ale předem promyšlený systém. Komise soustavně předkládá návrhy právních předpisů, které napřed pomalu a později čím dále rychleji komplikují podmínky pro podnikání v EU. Tím dochází ke zdražování produkce v Evropské unii. Čím přísnější jsou podmínky pro podnikání v EU, tím větší je rozdíl mezi náklady, které na výrobu musí utratit výrobci v Unii a v jiných zemích. Jestliže nerovnováha překročí mez, kterou lze kompenzovat existujícími cly, vzniká krize. Evropská unie a její předchůdce EHS a Evropské společenství navíc od roku 1985 systematicky pracuje na postupném odstranění všech forem ochrany domácích výrobců. Upřednostňování dovozu nabralo na obrátkách po roce 1995, kdy Evropská společenství kolektivně vstoupila do Světové obchodní organizace, ve zkratce WTO. Jestliže legislativou vyvolaný rozdíl mezi výrobními náklady v Evropě a ve třetích zemích tak velký, že na každém nákladu velké zámořské lodi vznikají miliardové zisky, je na světě prostor pro systémovou korupci. Do přístavů v Evropské unii každý den doplují tisíce velkých nákladních lodí. Zkuste si představit, kolik úplatků je možné rozdat všem úředním osobám, které rozhodují nejen o podmínkách dovozu, ale i o tom, že kvůli legislativě je rozdíl výrobních cen v a mimo Evropskou unii tak vysoký. Rozdíl v nákladech na výrobu potravin v EU, kde zatím platí nejpřísnější normy kvůli ochraně zdraví spotřebitelů a nákladů na pěstování pšenice v zemích, kde nejsou zakázané ani ty nejjedovatější postřiky, a nikdo polní praxi skutečně nekontroluje, což je příklad Ukrajiny, vytváří obrovskou ekonomickou nerovnováhu. Náklady na vypěstování tuny pšenice podle pravidel pro bezpečnost potravin, podle práva EU, jsou v České republice asi 4 000 korun. Na Ukrajině, kde žádná omezení neplatí a nikdo nekontroluje, co kdo stříká na rostliny, Lze tunu vypěstovat i za méně než tisíc korun. Podobné je to u masa. V Evropské unii je zakázáno dopovat hospodářská zvířata anabolickými steroidy, růstovým hormonem, a antibiotikal lze používat pouze k léčbě, nikoli jako preventivní opatření proti nedbalé péči o dobytek. Ve výrobních nákladech na kilo živé váhy je mezi Českou republikou a Ukrajinou pětinásobný rozdíl. Ve skutečnosti často ještě vyšší, protože na Ukrajině nepatří k běžné praxi, aby zaměstnavatel vyplácel mzdy v měsíci následujícím po odvedení práce. Mnoho ukrajinských oligarchů, kteří mají na špagátku politiky typu Zelenský, mzdy nevyplácí ani po roce. Pokud si rozdíl ve výrobních nákladech na tunu vynásobíme počtem dovezených tun, získáme přehled o objemu neférové konkurenční výhody, kterou by za normálních okolností měly odstraňovat nebo výrazně tlumit cla a množstevní omezení dovozu. Průšvih s jedovatými ukrajinskými potravinami zrychleně ukazuje, k jakým koncům vede liberalizace mezinárodního obchodu, tedy odstranění cel. Množstevních omezení a kontrol kvality na hranicích. Je rozdíl neférové konkurenční výhody ve stovkách miliard, lze důvodně předpokládat, že na motivaci politiků, aby svým rozhodováním takovou situaci způsobili, mohou nadnárodní korporace, které na tom vydělávají, uvolnit miliardy. V případě jednorázových kšeftů i desítky miliard. Při plánování akce s bilionovými ročními cenovými rozdíly, což je rozměr nekalé soutěžní výhody při obchodu s potravinami dováženými do celé EU, už organizátor může v podstatě skorumpovat cestou reklamy všechny televize a velké noviny ve všech členských státech, a ještě mu pořád zbyde dost miliard na motivaci eurokomisařů, jim podřízených eurokratů i europoslanců. Národních ministrů pro hlasování v radě může nakoupit jen něco málo přes polovinu, protože ke schválení stačí kvalifikovaná většina. Těžko se pak divit, že i když je eurokratů více než 150 tisíc, že všichni usilovně pracují na komplikování podmínek pro výrobu EU a pro odstraňování překážek levnějších dovozů ze třetích zemí. Ti všichni mají možnost si hrábnout do gigantické hromady špinavých peněz. Pojďme si na nařízení o odlesňování ukázat, jak ukrajinská kauza není jen ojedinělé selhání systému, ale právě výjimečně rychlá ukázka, jak ničivé důsledky tento systém způsobuje. Oficiálně se předpis nazývá návrh nařízení Evropského parlamentu. A rady o dodávání na trh Unie a vývozu z Unie určitých komodit a produktů spojených s odlesňováním a znehodnocováním lesů a o zrušení nařízení EU číslo 995 lomeno 2010. V jeho popisu začnu od konce, kterým je zrušení nařízení, jehož název komise raději ani neuvedla. Zkráceně se mu říká nařízení o dřevu, plným jménem nařízení Evropského parlamentu a rady EU číslo 995 lomeno 2010, kterým se stanoví povinnosti hospodářských subjektů uvádějících na trh dřevo a dřevařské výrobky. Upravuje řadu povinností, které musí plnit vlastníci a správci lesů, těžební společnosti i firmy, které z pokácených stromů vyrábí nejen dřevěné výrobky, jako trámy nebo vyřezávané hračky, ale třeba i papír. Norma je to skutečně přísná, protože v zájmu ochrany lesů a lesní půdy zakazuje s výjimkou kalamitních situací kácení velkých ploch lesů během jednoho roku nebo několika let. Dřevospracujícím firmám zase ukládá povinnost nakupovat kmeny a další části pokácených stromů pouze od registrovaných těžařů, kteří prokáží, že dřevo nepochází z ilegálního kácení. Experti na lesní hospodářství ze Združení vlastníků obecních a soukromých lesů, s nimiž jsem odlesňovací nařízení konzultoval, umí vyjmenovat řadu míst, které by v nařízení o dřevě bylo možné upravit lépe. Aby na jednu stranu lesy byly v lepší kondici a přitom, aby si lesnické firmy mohly vydělat a slušně platit své zaměstnance. I přesto však nařízení o dřevě patří mezi relativně lepší v rámci stohu práva EU. Možná je tomu tak proto, že lesnictví není ve výhradní působnosti Bruselu, a většina textu zatím vychází ze starých právních úprav, které kdysi obsahovalo národní právo členských států. Po konzultaci s lesníky bych uměl navrhnout, jak zacelit některé díry současné právní úpravy. Zrušit celé nařízení na stoja to je však nejhorší možný způsob, jak se s ním vypořádat. Zvláště když si uvědomíme, že nakonec místo něj nebude platit žádná právní úprava, která by rozumně regulovala kácení lesů a následné zpracování vytěženého dřeva. V příspěvcích o návrzích nařízení o emisních povolenkách, o uhlíkovém vyrovnání na hranicích jsem se minulý týden pokusil i pro lajky názorně vysvětlit, jak je ve prospěch mezinárodních překupníků nastaven systém organizace přeshraničního obchodu. Od zřízení Světové obchodní organizace v roce 1995 si její členský stát nemůže kdykoliv usmyslet, že v zájmu ochrany svých výrobků před dumpingovými dovozy zavede nová cla nebo zvýší ta stávající. Pokud něco takového stát udělá, mohou její nadnárodní korporace prostřednictvím vlád zemí, z nich vyváží, Žalovat před arbitrážními orgány Světové obchodní organizace. Většina žalob je sice dvojinstančním systémem rozhodčích soudů Světové obchodní organizace projednávána čtyři roky a déle, současně však většina sporů končí alespoň částečným úspěchem žalobců. Nenadarmo smlouvu o Světové obchodní organizaci za členské státy vyjednávali ministři obchodu. Kteří do vládních funkcí přišli z prostředí biznisu založeného na principu: v jedné zemi co nejlevněji koupit a ve druhé zemi co nejdráže prodat. A protože většina z nich po odvolání z vlády neodchází do výrobních, ale opět velkoobchodních firm, jsou dostatečně motivováni tento systém čím dál více prohlubovat. I bez úplatků v podobě igelitových tašek plných peněz. Proti nevýhodám, které přináší současná mezinárodní úprava obchodního práva, by se státy nebo jejich združení jako EU mohly bránit vystoupením ze Světové obchodní organizace. Nic takového však komise nenavrhuje. Místo toho Europarlamentu a řadě ministrů předložila v rámci zeleného údělu řadu směrnic nařízení, u nichž odborníci na mezinárodní obchodní právo varují, že jsou ve výslovném rozporu se smlouvou o světové obchodní organizaci. Příkladem je zavedení nového cla nebo obdoby, která právo světové obchodní organizace zakazuje, je právě poplatek zvaný uhlíkové vyrovnání na hranicích. Příkladem světové obchodní organizace zakázané praxe vnucování zákonem nařízených výrobních postupů jiným zemím je právě odlesňovací nařízení. Podle pravidel světové obchodní organizace může Evropská unie nebo stát nařídit, že například v obilí nebo mouce nesmí být více než zákonem přesně stanovené množství omezených látek. Jedovaté substance jako příměsi lze i zakázat. Když vlády Polska, Maďarska, Rumunska a Bulharska zakázali dovoz jedovatého ukrajinského obilí, neporušili tím právo Světové obchodní organizace. Maximální obsah nebezpečných toxinů z plísní je stanoven v zákoně, stejně jako jsou uzákoněny zákazy některých postřiků, u nich se prokázalo, že vážně poškozují lidské zdraví. Nelegální by podle smlouvy o světové obchodní organizaci byl zákaz zdůvodnit tím, že ukrajinští zemědělci musí pracovat za mnohem nižší mzdy než třeba traktoristé v České republice, nebo že při sklizni používají větší kombajny. Globalizace je nastavena tak, aby umožňovala legálně využívat první druh neférového i druhý typ férového ekonomického zvýhodnění. Střed Evropské unie ze Světovou obchodní organizací lze čekat i v případě odlesňovacího nařízení. V části týkajícím se lesního hospodaření jsou stanoveny podmínky, které lesnické firmy v Evropské unii prakticky nikdy nebudou moci splnit. Nejde o nedopatření. Podle řady dalších předpisů, jako je nařízení o sdíleném úsilí nebo o rezervě tržní stability, které jsou schvalovány v rámci Green Dealu, chce Brusel lesy redukovat na pouhé lapače CO2. S žádnou hospodářskou funkcí evropských lesů se nepočítá. Lesnické firmy podle odlesňovacího znařízení prakticky nebudou moci kácet stromy, ani když je to nezbytné k ochraně lesa jako v případě napadení kůrovcem. Jak vypadá takový les, v němž je hospodaření blízké přírodě, tedy samozřejmě v úvozovkách, podle zelených fanatiků může každý vidět ve zničeném Šumavském národním parku. Bohužel i na Vysočině a dalších místech, kam kůrovec schovné farmy Národního parku Šumava postupně dolétl. Pokud odlesňovací nařízení schválí i rada ministrů po jeho vstupu v platnost, tedy za tři roky, postupně skončí svoji činnost většina lesnických firm. Bez prodeje dřeva, zběžné i zásahové těžby k údržbě lesa nebude možné platit nejen dřevorubce, ale ani lesníky. Dotace na údržbu lesů ani poplatky za uskladňování CO2 ve stromech je prostě neuživý. Z dřevospracujících firm přežijí pouze ty, které si dokáží zajistit materiál z dovozu Brazílie nebo Indonézie či z afrických zemí, které jsou každý rok pranířovány za likvidaci tisíců hektarů deštných pralesů. Ty je rády napřímo nebo přes překupníky dodají. S nějakým odlesňovacím nařízením si hravě poradí při arbitráži před orgány Světové obchodní organizace. Dříve nebo později, prvoinstanční těleso pro řešení sporů i odvolací panel Světové obchodní organizace vyšknou verdikt o neslučitelnosti odlesňovacího nařízení EU s právem Světové obchodní organizace. Podle expertů lze očekávat, že Světová obchodní organizace zakáže EU používat podmínky z odlesňovacího nařízení na dovozové dřevo a výrobky ze dřeva a ještě EU uloží obří pokutu. Může být v procentech zmažených obchodů nebo násobcích vyměřených cel. Tedy v stovkách miliard eur, které na nějaké CO2 dotace pěstitelům lesa v rozpočtu už nezbude. Mezitím ale budou všechny evropské lesnické firmy zbankrotované. A velká část lesů v Evropě zničena kůrovcem nebo jinými škůdci. Ceny dřeva na evropském trhu se vyšplhají do dosud nečekaných výšek. A na tom právě mezinárodní překupníci opět pohádkově zbohatnou. Že tento způsob boje s odlesňováním způsobí ve světových lesích větší škody než dnešní hospodaření podle nařízení o dřevě, že z dováženého tropického dřeva nelze stavět krovy, které jsou obvyklé v Evropě, to Evropskou komisi nezajímá. Když se kácí les, létají třísky. Zelený úděl je sice zatím největším, ale jen jedním z dlouhé řady švindlů, jimž se souhrně říká globalizace. Na to se dá navázat následujícím. Evropská unie je taková spojitá nádoba všech možných hnusů. Spojitá proto, že někde se něco stane a můžeme stoprocentně očekávat, že se totéž stane i ve zbytku té žumpy. Tak tu teď mám nizozemský portál ADNL s článkem: Ještě více bioetanolu v benzínu je pro automobily a motocykly katastrofou. Plány ministra životního prostředí Robajete na, na možné přidávání ještě většího množství bioetanolu do benzínu vyvolávají odpor mezi majiteli starších automobilů, motocyklů a přívěsných motorů. Naštěstí pro ně se zdá, že aktuální výklad je poněkud jiný. Plány ministra Robajetena na větší zastoupení bioetanolu ve stávajících palivech vyvolaly zpočátku hněv hlavně kvůli ceně. Ta se totiž zvýší, když se dražší biopalivo přimíchá do stávajících pohoných hmot. Benzín a nafta by tak měly zdražit asi o 5 až 10 centů na liter. Dvojnásobně však byli šokováni motocyklisté a majitelé klasických automobilů, mopedů a přívěsných motorů. Už dávno totiž vědí, že náš současný běžný benzín Euro 95 se oficiálně nazývá palivo E10, kde číslo 10 znamená, že se do něj už nyní přidává až 10 biopaliva. Od roku 2019 to bylo 5 ale do konce roku 2019 mělo být toto množství zvýšeno na 10 bioetanolu, což mělo mít zvláštní akutní viditelné důsledky pro řidiče motocyklů a zejména mopedů. Po zavedení tohoto opatření prošlo tolik stížností, že tomu spotřebitelský pořad Radar věnoval vysílání. Ukázalo se, že motocykly a mopedy mají kvůli novému benzínu obrovské problémy a prodejci motocyklů a mopedů mají plné ruce práce s opravami. Tisíce majitelů motocyklů, ale také mopedů, přívěsných motorů a o něco starších automobilů si stěžovali na špatný chod motorů nebo dokonce na úplné výpadky, což opět zřejmě nebylo záměrem ekologického opatření. Bioetanol způsobuje rozleptávání pryže a ničí motory. Ukazuje se, že motocykly, přívěsné motory a klasické automobily mají s dnešním benzínem E10 další problémy, protože jejich motory se často nepoužívají několik měsíců. Výsledek: bioetanol způsobuje větší usazování a zanášení přívodních komponent benzínu než benzín bez ekologických přísad. Dalším problémem je že bioetanol může způsobit degradaci starších plastů a pryže a tím porušit hadice a potrubí kolem bloku motoru. Že mají problémy zejména motocyklisté a mopedisté je logické. Kromě menšího denního používání byla zhruba polovina všech mopedů, téměř 40 mopedů, vyrobena před rokem 2010 v případě motocyklů dokonce více než 74%. To nejsou malá čísla. Na začátku roku 2022 jezdilo v Nizozemsku ještě celkem 2,4 milionu jednostopých motorových vozidel, z nichž mnozí majitelé budou čelit ještě větším problémům kvůli většímu množství šrotů v uvozovkách šrotů v benzínu. Kopmans vysvětluje, jak to funguje nyní, když politici vyžadují udržitelnost u benzínových čerpadel? Dodavatelé pohoných hmot pak budou muset zajistit, aby větší část jejich dodávek byla udržitelnější, ale mohou se do značné míry svobodně rozhodnout, jak to udělají. Jedinou povinností je, že se E10 musí prodávat na čerpacích stanicích, ale jinak mají volnou ruku. Mohou tedy také instalovat dobíjecí stanice pro elektromobily a nabízet udržitelnou elektřinu. Nakonec budou spoplatněny procentním podílem jednotek obnovitelných paliv známých jako HBE. Vypadá to tedy tak trochu, že ačkoliv Jetenův plán jako celek usiluje o to, aby se pohoné hmoty staly udržitelnějšími, prozatím se rozhodně nejedná o to, aby se do benzínu přidávalo více bioetanolu a benzín byl v důsledku toho dražší. Zvýšení ceny, o kterém minister hovoří, se tedy brzy projeví spíše v jiných povinnostech, které musí průmysl pohoných hmot splnit, než ve větší množství, a tedy dražším, biopaliva ve vaší nádrži. Bioetanol sám o sobě není nijak nesofistikovaný, protože první várka byla získána pouze z plodin, které jsou běžně určeny jako potraviny, jako je cukrová třtina, pšenice, kukuřice, žito, ječmen a cukrová řepa. Díky modernějším technologiím lze bioetanol získává také z celulózy, to je ze zbytků dřeva, kterou je však často nutné dovážet a zpracovávat z jiných částí světa. Je pravda, že bioetanol snižuje emise CO2 z motorových vozidel, ale při dopravě a zpracování se také spotřebovává energie a poptávka po tomto druhu suroviny dramaticky vzrostla. Prémiový benzín, dražší, ale lepší. Pro motorkáře motorové čluny a nouzové generátory existuje řešení předražené prémiové nádrže na benzín Euro 98, které nabízejí všechny značky benzínu. Ty stojí o extrémních 20 centů na litr více, ale nadále nesou označení E5. Zajímavé je, že šetření portálu NewsMotor NL na konci roku 2020 odhalilo, že tyto drahé benzíny V-Power, Ultimate, Supreme a Excelium a další v úvozovkách prémiové benzíny dokonce vůbec neobsahují bioetanol, takže jsou vlastně e 0 Mluvčí společnosti Shell potvrdil, že tomu tak je i dnes. Důvodem může být to, že dodavatelé pohoných hmot používají určité množství bioetanolu v celém svém sortimentu, který pak raději celý odkládají do běžných benzínů. Takže nejen, že onen drahý benzín euro 98 obsahuje další aditiva pro vyšší výkon, ale možná ještě důležitější v dnešní době je, že neobsahuje žádné biopalivo. Odborníci očekávají, že současný benzín E10 takový zůstane a prémiové benzíny nedostanou vůbec žádné biosložky, přestože E5 zůstane na pumpách. Zdá se logičtější, že větší pokrok tam přinese tzv. syntetický benzín. Jedná se o benzíny, které nejsou rafinovány z ropy, ale vyrábějí se chemickým procesem. Zatímco při rafinaci ropy získáte benzín rozplétáním jakési spleti prvků, E-palivo místo toho sestavíte z vodíků a uhlíkových článků, jako by to bylo Lego. K tomu je zase zapotřebí spousta elektřiny, proto se mu také říká E-palivo. Společnost Shell nedávno nechala letadlo společnosti KLM letět částečně na syntetický parafín do Madridu, ale zdá se, že výroba ve velkém měřítku je ještě daleko. 500 litrů syntetického paliva představovalo pouze 5% z celkového množství paliva natankovaného pro tento let. Nizozemsko má v současné době slevu na spotřební daní ve výši 17,3 centů na litr benzínu a 11,1 centů na naftu kvůli dražším cenám benzínu v důsledku války na Ukrajině. Od července bude tato sleva snížena na 8,65 centů u benzínu a 5,55 centů u nafty. Na konci letošního roku sleva zmizí. Pokud tedy návrhy ministra Jetena projdou, budou ceny u pump v roce 2024 ještě vyšší. Uvidíme, až bude Jetenův nový plán představen anebo odvolán. Aby někdo neřekl, že se vyhýbáme mainstreamu, tak si dáme novinky. V zákopech na Ukrajině jsou líhně superrezistentní bakterií. Experty to děsí. Mezi raněnými ukrajinskými vojáky na frontě se šíří superrezistentní bakterie, na něž nezabírají antibiotika. Podle španělského listu El País na to upozornila lékařka z německé nemocnice, kam převážejí komplikované ukrajinské případy. Narazili jsme na takové nové spektrum patogenů, konstatovala do Santosová. Celkově bylo mezi vzorky zkoumanými v berlínské nemocnici Charité 39% rezistentních na antibiotikum Cefiderocol, 20% na kolistín a 96% na ciprofloxacín, jedno z nejrozšířenějších perorálních antibiotik. Dále se v tom článku píše o tom, že superbakterie zabíjejí víc než HIV a malárie. Zjištění německých lékařů se shoduje se studiemi provedenými v jiných konfliktních zónách. Bakteriální rezistence na antibiotika dnes zabíjí více lidí na celém světě než HIV a AIDS a malárie dohromady a odhaduje se, že do roku 2050 zahubí tyto mikroorganismy každý rok na 12 milionů lidí. Studie zveřejněná Evropským centrem pro kontrolu a prevenci nemocí před pěti lety uvedla, že jen v Evropě zemře na následky superbakterií ročně více než 33 tisíc lidí, poznamenal El Pais. No, jak se tak na to koukám, tak ve světle událostí z nedávné doby mě tak napadá, že ani antibiotika, která všechna naše milovaná ukrajinská vláda poslala do své domoviny, takže tady prakticky nejsou k mání, nestačí. Takže co si budeme povídat? Je jen otázkou času, kdy se ty bakterie objeví i tady, a zase bude důvod vyhlásit stav nouze a zákaz vycházení strašit postavením mrazáků do ulic a spuštěním non-stop chodů krematorií. Tak si počkejme, co na to Fléger, Kubek a jejich soukmenovci. To předcházející bylo o Ukrajině. Jen mě tak napadá, nesouvisí to, co se začalo dít v Bulharsku s tou Ukrajinou. Ale o tom v dalším příspěvku z Pokecu 24. Bulharsko jich začalo. Co u nás, váleční štáči? Čas od času nás média informují o počtu zahájených trestních stíhání v souvislosti se šířením v uvozovkách dezinformací. Nebudu opakovat ono známé, jaký je rozdíl mezi dezinformací a pravdou. Je velmi pravděpodobné, že počet stíhaných dezinformátorů se bude dále zvyšovat. Na alternativních médiích a sociálních sítích se totiž objevila další šokující a pro naše občany závažná informace. Video aktivisty Jiřího Havla. Bulhaři už dostávají povolávací rozkazy. Kdy máme jít na řadu my? Pojďme to zastavit. Patřím k těm vládou nechvalným chcimírům a jsem dojmu, že výše uvedená informace zapadá do scénáře našich vládních loutek, která k naplno zatáhnout občany naší země do více než rok již probíhajícího konfliktu mezi Spojenými státy a Ruskou federací na Ukrajině. Zatímco na jedné straně přibývá počet občanů, kteří volají po příměří v uvedeném konfliktu, zesilují aktivity v podobě podpisů, petic, výzev, účastní se protivládních demonstrací na straně druhé, Pokračuje plnění příkazů ze zámoří našimi vládními mocipány, kteří byli lidem v uvozovkách demokraticky zvoleni. V těchto dnech si připomínáme 78. výročí osvobození Československa od německého fašismu. Při této příležitosti se již začaly konat v mnoha městech pochody za na 1. května je připravena mezinárodní mírová demonstrace na Trojmezí v Hrádku nad Nisou, další ze série protivládních demonstrací se uskuteční v Praze na Václaváku 6. května, tentokrát pod názvem Společně za mír a svobodu. Uskutečněné i připravované aktivity chci míru dávají kevelačným dámám a pánům nejen Černochové a Pávkovi jasný vzkaz. Vašim prohlášením a ujišťováním nevěříme. Nejste reprezentanti prosazující zájmy České republiky a jejich občanů. Dnes je na pořadu výcvik doktorů, co přijde zítra. Perzekujete, vyhazujete ze zaměstnání vlastní občany nejrůznějších profesí za názory, které sdílí v souvislosti s konfliktem na Ukrajině. Přitom o dalších a dalších dodávkách zbraní na Ukrajinu nerozhodují chcimírové, ale vládní loutky, které při demonstracích ujíždějí raději ze strakovky do jeseníka, premiér signalista na místo, aby řešil narůstající a neřešitelné problémy občanů vlastní země, tak si užívá dalších výletů do vzdálených zemí za peníze daňových poplatníků. Páni chci válkové, nikdo z vás nedostal mandát voličů k zatahování České republiky a jejich občanů do války za zájmy západu. Přestaňte s dalším pumpováním zbraní a válečnou eskalací, která může snadno přerůst do jaderné apokalypsy. Začněte alespoň přemýšlet po vzoru francouzského prezidenta Macrona o mírovém plánu Číny na ukončení konfliktu na Ukrajině a udržení míru v Evropě. Je nejvyšší čas. Již mnohokrát uzavíral monitor komentář Jindřicha Kulhavého. Nebude tomu jinak ani dnes. Podvod zvaný emisní povolenky. Evropská komise rozhodla. Vždy, když se objeví takové prohlášení, je třeba zbystřit. Nikým nevolená instituce zásadně mění život velké části Evropanů a dělá jim z něj doslova peklo. Lajenová je zdatným nástupcem svého předchůdce a alkoholika Junka. Je zvláštní, jak moc může vrcholný eurounijní orgán likvidovat donedávna vyspělou Evropu. Zelená cesta nastoupená státy Evropské unie postrádá opodstatnění. Vymyšlená ekologická krize postihující svět je pouhým nástrojem k ožebračování obyvatel starého kontinentu. Opakovali bychom se tvrzením o problémech Afriky a Ázie s odpadovým hospodářstvím, můžeme se rozčilovat nad všude přítomným plastem, ale neustále opakované mantře o škodlivosti CO2 v ovzduší se musíme smát. Smích nás však přejde ve chvíli, kdy obchodníci s emisními povolenkami neskutečně bohatnou a všichni ostatní nesmírně chudnou. A aby se nůžky rozevíraly ještě více, přeplácení lobbysté zastupující povolenkovou mafii prosadili další rozšíření sféry, kterou obchod s ilusí postihne. Na řadu se dostávají doprava a vytápění budov. Doprava je zásadním odvětvím, znamenajícím rozvoj a existenci evropských národů. Nejde jen o osobní vozidla, ale především o nákladní, kamionovou a železniční dopravu. Ani ta letecká není nepodstatná, tedy pokud vynecháme nesmyslné cesty politiků kázajících vodu, ale ve velkém lemtající víno. Ti největší hlasatelé potřeby omezit splodiny létají křížem, krážem světem, dovolené tráví na jachtách a rozhodně ve svých sídlech namrznou. Mají natolik vysoké platy, že na ně důsledky jimi prosazovaného Green Dealu nijak nedopadají a před rezidencemi jim parkují velké luxusní limuzíny. Také válka, kterou v podstatě podporují, je vedena vojenskou technikou, o níž se nedá říct, že by byla k přírodě nejšetrnější. Evropa má být podle Evropské komise v oblasti ochrany ovzduší v čele světa. Kdybychom nevěděli, že cílem není krásně kvetoucí světa díl, ale jde o zotročení jeho obyvatelstva a vysátí veškerého majetku ze střední a nižší třídy, Mohli bychom si myslet, že jde o krásnou ideu, nejde. Ropný průmysl dostal zásadně ránu podporou liberálů poskytnutou Ukrajině a přesto pokles potřeby pohoných hmot a paliv není nijak patrný. Ropa a plyn do Evropy tečou dále jen obloukem a za mnohem více peněz. Drahá elektřina, jejíž cena je uměle šroubována do nebeských výšin, potápí průmysl, Což nahrává jak Spojeným státům, tak i Číně a Indii. Automobilový svět se díky idiotismu v Bruselu stává žebrákem v rohu a místo, aby byl v Evropě na prvních místech ve světové produkci, opouští u evropských značek vynikající a technologicky vymazlené spalovací motory, aby je nahradil naprosto pro život nepraktickými elektromotory a těžkými bateriemi. Ani tady nejde o čistotu ovzduší, protože potřebnou elektřinu musí někdo vyrábět, se ztrátou expedovat a nakonec složitou infrastrukturou rozvést ke každému takovému pojízdnému vysavači. Jistě, těch, kteří denně ujedou 40 km, k životu takový kám stačí. Kdo však jezdí větší denní porce, či snad musí být schopný pružně reagovat a počítat s tím, že musí najednou odjet někam dále, pro toho je elektronesmysl doslova strašákem. O nákladní dopravě poté nemá cenu ani hovořit, protože produktivita kamionové a stavební sekce by byla třetinová. Vše by se prodlužovalo, zboží by bylo částečně znehodnocováno. Když už jsme zmínili stavebnictví, bagr či jeřáb na elektřinu jsou úsměvnou historkou. Jistě elektřina může být budoucností lidstva, ovšem prozatím s ní neumíme dostatečně pracovat a její proces by měl být přirozený, což není a lidem to už dochází. Navíc ještě pikantnější jsou emisní povolenky na vytápění budov. Máme snad pikat za to, že nebydlíme v Africe? Elektrické vytápění je vzhledem k cenám elektřiny, ztrátám při distribuci a její výrobě neekologické zateplování domu přímo vraždou přírody, jak výrobou izolací, tak i její budoucí likvidací. Solární panely jsou neefektivní a opět jejich výroba i likvidace ničemu nepomohou. Dále úložiště jsou baterie, o nich jen idiot může prohlašovat, že je bude mít příroda jakkoliv ráda. Větrné elektrány jsou nákladné při výrobě, použité listy rotorů z pryskyřice s poločasem rozpadu tisíc let zahrabávají do země a ještě je jejich provoz nebezpečný pro živočichy a tzv. stín za nimi způsobuje sucho a klimatické změny. Takto získaná elektřina je prostě průšvih. Emisní povolenky jsou tak jen vydíracím a k zisku malé skupiny vedoucím nástrojem nám všem zdražují život, omezují ho a znehodnocují to, co jsme vytvořili. Majitelé domů i automobilů jsou pro evropské a všeho schopné liberály dojnou krávou a zdrojem možných obrovských příjmů. Stávající eurokomisaři a europoslanci mají omezenou dobu, po kterou mohou škodit. Ta se jim značně krátí, snaží se ji však plně využít zajistit sebe, své rodiny a připravit si vyhřátá místa. Právě tak vypadá důvod, proč se vše toto děje. Vládnou nám zločinci, velcí obchodníci a defraudanti. Jak dlouho je míníte ještě poslouchat? Tak to vidíte, respektive slyšíte. Rychlostí blesku jsme se přiblížili k závěru dnešního monitoru, ale i přesto nám zbývá něco málo vteřin, které přece nemůžeme nechat nevyužité. A tak si je dovolím vyplnit dvěma citáty. Jeden na téma potraviny, druhý se týká války. Tím plynule navážeme na některá témata, která byla v dnešním monitoru. Tady je ten první. Henry Kissinger, bývalý ministr zahraničních věcí Spojených států amerických, řekl: Když ovládáte ropu, ovládáte národy. Když ovládáte potraviny, ovládáte lidi. Autorem druhého citátu je Mark Twain. Bůh stvořil válku, aby se američané naučili zeměpis. Teď už se od mikrofonu monitoru studia Kali Svobodného rádia s vámi do pondělí loučí, ovšem dáli bůh a cenzor, Ivan Votava. Nasledanou.